Dobrý den, já vás zdravím ze sídla společnosti Synergy Gold. I v měsíci září jsme soutěžili o tuto nádhernou stříbrnou minci Wiener Philharmoniker a naší otázkou pro měsíc září bylo, který den poprvé zlato přesáhlo hodnotu $2500 za trojskou unci. A správnou odpovědí byl den 16.8.2024. A nyní si vylosujeme výherce. Zamíchám osudím. Tak a správnou odpověď nám zaslala pan Černý Michal. Panu Černému gratulujeme. Posíláme mu stříbrnou minci Wiener Philharmoniker. A pro ty, kteří nevyhráli, máme tip. Podívejte se na stránky www.synergygold.cz, kde si můžete tuto minci zakoupit a udělat radost sobě anebo svým blízkým.